Myslím, že s kapelou máme celkem našlápnuto. Třeba nějaká budoucnost existuje. Budoucnost? Jaká? Tvá země se jmenuje Československá socialistická republika. Kámo, nevalím si prdel, celý den doma jako někdo. V těch hadrech jste tady naposledy, je vám to jasný? Tohle se těží! Uvíš, jak správný pankáč je v garáži nebo ve zkušebně a ty splňuješ obojí na jednu. Zjištíte jeden jedinečná možnost vystoupit v malém ilegálním klubu? Díra. Díra. Říkáš? A co šašek? Kdy nastoupí do manéže? Neboj, vole. Nechceš už toho blbnutí nechat a vrátit se? Nejlepší hudba se vůbec neskouší. To chci změnit tohle kapelou? Aspoň to chci zkusit. Jak si sedneš před bednu? Co tvá lápeš po deku? Chytili tě háčkama? Nakrměj tě s***ama? Nechceme to si vám dát. Pozek si nechat bubovat. To je přesně. No future. Dál budeš žít už jenom takhle? Není to tak špatný.